Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dnešního videa, kde si budeme vysvětlovat, proč vám nerostou zadky vašich ramen. Nebudeme to okecávat a jdeme na to. Bod číslo 1, proč vám pravděpodobně nerostou zadky vašich ramen, je, protože neznáte, jak vaše zadky ramen vypadají. Takhle vypadá anatomický obrázek, tohle jsou zadky našich ramen. Můžu vám to třeba tady i pomalinku ukázat na mě, pokud byste se chtěli podívat, možná mám už na to dostatečný level vyrýsovanosti, takže to vidět je. Nevíte tím pádem, když nevíte, jak tyhle svaly, které chcete budovat, jako jsou dneska například ty zadky ramen, jak vypadají, proto nevíte, jak je máte cvičit, když nevíte, co máte cvičit, proto nevíte, co vás má bolet, proto nevíte, jak vykloubit, jak dát ruce, jak nedat ruce, jak dát činky, jakou váhu použít. Všechno prostě potom ztrácí smysl, když nevíte přesně, ale opravdu, naprosto přesně, co máte cvičit. Musíme vnímat svoje svaly a podle toho vždycky upravovat detaily ve cvičení, v necvičení, pro pumpování, pro krvení, v bolesti, v pálení a tak dál. Musíte teda znát přesně, co jsou zadky našich ramen, kde jsou, jak se upínají, jakým směrem vedou vlákna. Stejně jako u všech svalových partií. Bod číslo 2. Neumíte volit správně cviky, kterými opravdu tyto zadky ramen zapojíte. Viděli jste na internetu nějaký návod, takhle dělat, nebo takhle dělat, nebo takhle dělat, nebo takhle dělat, a vy to prostě podle toho děláte. Nekoukáte do stran, nekoukáte dolů, nekoukáte nahoru, nevnímáte, jestli vás to z toho opravdu bolí nebo nebolí, jestli vás to štípe, jestli vás to pálí, jestli vás to tahá, jestli vás to natahuje, a protože prostě někde jste si přečetli na internetu, že tohle je cvik na zadky ramen, tak ho jdete dělat. To je velká chyba. Musíme tedy vždycky vědět, u čeho se zapojí izolovaně a u čeho se zapojí komplexně. Když chceme zapojit zadky ramen izolovaně, musíme dělat například upažování v předklonu nebo například zapažování. Komplexně se naše zadky ramen zapojí například u bench pressu, kdo by to byl řekl. Nevím, proč jsem s tím začal, protože to je asi nejmenší zapojení ze všech. Zapojí se také u mrtvých tahů. Ano, u mrtvých tahů také. Už se mně několikrát stalo, že mě z mrtvých tahů bolely zadky ramen. A potom přednostně nejvíce komplexní cviky, které zapojí zadky ramen, jsou krčení lopatek nebo přítahy jednoručních činek v předklonu, kde budujeme přednostně svaly na vršek našich zad. Mějte tohle vždycky na paměti, protože vždycky musíte vědět, u jakých cviků se něco zapojuje primárně či sekundárně, podle toho zvolit nějaký tréninkový plán, podle toho se snažit svaly procítit a nebo nesnažit se svaly procítit. Vždy to ale může ovlivnit regeneraci, takže si dejte pozor. Sval jako každý jiný potřebuje čas na regeneraci, to znamená, že nemůžete v jeden den volit izolované cviky na zadky ramen a druhý den jí dělat mrtvoly a přítahy na vršek zad a myslet si, že je všechno v pořádku a že zadky ramen se uzdraví, zregenerují a vyrostou. Svaly potřebují čas na růst, proto musíte vědět, co cvičíte, u čeho se svaly zapojou a podle toho například plánovat i svůj trénink. Bod číslo 3. Neumíte zvolit takovou váhu tak správně, abyste opravdu zapojili zadky ramen a nemuseli vám okolní svaly pomáhat v tom daném pohybu. Protože co se stane, když vám okolní svaly budou pomáhat v pohybu? Většinou přeberou všechnu práci, téměř nebo většinu práce, a vaše zadky ramen stejně, i když si budete myslet, že máte 30 v ruce, bude to bomba, jo, tak většinu odmakají ostatní svaly a na vaše zadky ramen, třeba například v tomhle případě, zbyde pouze miniaturní váha a procvičovat je kvalitně určitě nebudete. To znamená, nepoužívejte žádné silové cviky, protože jste si přečetli na internetu, že velká váha rovná se obrovský gainy. Všechno potřebujeme co nejtěžší, tvrdý, těžký váhy, 5 opakování nejlépe. To je chyba. Musíme zvolit tak velkou váhu, kterou dokážeme perfektně kontrolovat, dokážeme vykonat pohyb nejlépe pomalu. Ano, slyšíte mě správně, pomalu. Dokážeme zatnout, dokážeme dát ramena tam, kde je máme protažená, dokážeme cvik perfektně kontrolovat, dokážeme si určit, že lokty budeme dávat sem, a nebo sem, a ne, že ta váha je tak těžká, že nám ta ruka tam prostě spadne a nebudeme vůbec vědět, co děláme a budeme se snažit hejbat s činkou z bodu A do bodu B. Volte váhu tak, kterou dokážete kontrolovat, svol procítit, napumpovat, prokrvit a opravdu po dokončení 2-3 sérií budete cítit, wow, mám napumpovaný ramena, asi jsem to dělal správně. Bod číslo 4.
Nevíte, jakou rychlost máte zvolit a neumíte správně zvolit rozsah pohybu. Konkrétně u těchto malých svalů je většinou velká chyba to, co se dočtete na internetu a co často třeba slyšíte i z ty mojí huby. Cvičte a využívejte plný rozsah pohybu, takže se předkloníte například u upažování předklonu, dáte si ruce samozřejmě dolů, protože je to maximální protažená poloha a snažíte se ruce zcvaknout za zádama, protože je to maximální smrštěná poloha podle vás. Bohužel jenže to občas nebývá pravda. Musíte podle toho prvního bodu, který jsme tady dneska měli, podle anatomie, vědět, jak se kde upínají, jak se kde protahují, jak se kde smršťou, jaký svaly. A nesmíme cvičit tak, jak třeba se nám umožňuje naše kostra. To znamená, že příklad při tomhle cviku, když budeme dávat ruce moc nahoru, ano, je to maximální rozsah pohybu, ale spíše pro zádové svaly. To znamená, že naše boky ramen například přestanou na maximum pracovat již v polovině pohybu ve vodorovné rovině a pokud pojedeme ještě výš, zbytečně a nutně zapojíme a doděláme tenhle pohyb našimi trapézy, vrškem zad a tak dál. To znamená, bylo to zbytečný, bylo to nutný? Bylo to zbytečný, protože všechen zbytek navíc udělali naše záda, to znamená opět vykonali jsme špatně, převzali práci, nebyla maximální síla, maximální stimulace pro zadky našich ramen. Takže můžete vidět v předklonu, když se takhle předkloníte, vezmete si jednoručky, stačí dělat opravdu takhle správně poloviční nebo tříčtvrteční, můžete to pojmenovat jak chcete, pohyb. Prostě kousek dolů, abyste neustále měli zadky ramen pod napětím, nemusíte dávat činky až úplně dolů, aby se dotkli a tam jste si odpočinali, musíte je mít pořád pod napětím a potom stačí zvednout lokty téměř do vodorovné úrovně, nemusíte jezdit výš, nemusíte jezdit ani až do téhle vodorovné úrovně, pouze do ty doby, dokud stále budete cítit zadky ramen pod napětím. Podle toho volte rozsah pohybu a na to musíte myslet. A finally, bod číslo 5. Je nutno počítat s tím, že zadky našich ramen jsou opravdu malej sval, stejně jako třeba například břicho. My si můžeme myslet, že máme malé zadky ramen, anebo my si můžeme myslet, že máme třeba, když už dávám tenhle sem příklad, malé břišní svalstvo, proto to drtíme. Jenže on může být, protože je tak malej, schovaný pod nějakou naší vrstvou tuku, což je mnohem běžnější problém většiny lidí. Máme hodně tukových zásob na těle a prostě tenhle ten malinký sval je skrytej pod touhle vrstvou, není vidět, takže vy jste klamavě v omylu, že máte málo svalové hmoty na daném problému, dané party, že? Stejně jako se doporučuje na břicho, zhubněte. Zhubněte, vyrýsujte se, stáhněte množství, stáhněte procento tukových zásob, které máte na těle a třeba se budete divit, nakonec vám ty vaše svaly na zadkách ramen, na břiše a kdekoliv všude na těle vyrostou tak, nebo spíš vykouknou na povrch země, tak, že si řeknete, já mám vlastně docela dobrý, takže cvičím úplně zbytečně navíc, takže jsem to malinko dělal úplně k ničemu. Vždycky, když chcete, aby nějaký svalový partie vypadaly dobře, byly vidět a chcete se opravdu přesvědčit o jejich velikosti, musíte mít taky dobrou formu, takže zhubně. No a nakonec, to říkám u všech těch videí, samozřejmě záleží na genetice, samozřejmě záleží na jídelníčku, samozřejmě záleží na frekvenci, samozřejmě záleží na snaze, na selhání a asi na milionu dalších věcí. Ale tohle jsou takový základní technické věci, které byste přímo při konkrétním cvičení zadku ramen mohli dělat, anebo byste mohli právě dělat špatně. Takže zkuste některé tyhle věci zlepšit, pokud jste se v nich našli, pokud jste slyšeli nějakou základní chybu, kterou jsem tady zmínil. No a budu doufat, že vám to pomohlo. Doufám, že to teďka poroste mnohem líp. Jo, tady zezadu, i když to není vidět. No, dobrý, však si rozumíme. No a pokud se vám teda video líbilo, tak tam pošlete like, klidně video sdílejte v komentářích, mě napište, pokud jsem ještě nějaký dobrý tip v rámci tyhle techniky při cvičení zapomněl, ať si tady vzájemně všichni pomůžeme, samozřejmě, že jo. Nezapomeňte se podívat do popisu pole pod videem, najdete tam odkazy na fitness.dk, Ryzen Champ PCAčka, Alator, tyhle hadry a spousta nových vybavení do posilovny. Fubo.cz, taky další vybavení do posilovny, expandery, jednoručky a podobné věci. Pokud jste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, určitě se mě taky ozvěte na můj e-mail, vymyslíme něco pro vás. Sestavíme jídelníček, trénink, budeme správně spát, budeme kontrolovat výsledky a budeme všechno dělat tak, jak by se mělo, abyste měli tyhle ty výsledky. Pokud vás tahle nabídka zaujala, tak se můžete na tyhle ty hranatý konce nade mnou a vymyslíme něco přímo pro vás. Nezapomeňte kliknout na tuhle kulatou ikonku, to je odběr, takhle úžasný video, jako jste viděli právě dneska, si přece nemůžete nechat ujít. Po pravý straně, přesně tamhle, jsou další dvě boží videa, stejně jako tohle, kdybyste zase náhodou jako trochu nudili, no a nezbývá říct nic jiného, než dělejte, co vás baví, cvičte like a superhuman a mějte se hezky.